Nedávno jsme tohoto studio využili s Makinou na ochutnávku. No ale říkal jsem přece, že to potřebuji pořádně prubnout, a tak tady máme konečně první unboxing v tomhle studiu. Vítejte v novém videjka, dneska tady máme první unboxing v tomhletom fózovkách úplně novém studiu a dneska si otevřeme tuhletu obří krabici. Všichni už asi očekávám, víte, co v té krabici se cca nachází, protože máte samozřejmě v názvu jako normálka, ale já sám ještě nevím, jak ta daná věc vypadá, ta co je v té krabici. Tak či tak, asi poprvé v životě v sérii různých všech možných unboxingů mám na ten unboxing konečně nožík. Tak či tak lidi, dneska si fakt otevřeme tuhle obří krabici, ale ještě než se do toho vrhneme, než se vrhnu tady dovnitř, tak samozřejmě lidi budu moc rád, když hodíte like na toto videjko, pokud by se vám další unboxingy samozřejmě zamlouvaly. Prostě pokud chcete další unboxingy tady z tohohle krásného nového studia, tak hoďte like. Mrkněte se i samozřejmě na můj Instagram, hoďte mi tam follow, budu za to moc rád. Dávám tam většinou upozornění, když jsou třeba nějaký nový streamy a podobně, což na druhém kanále poslední době docela dost hodně streamujem. Takže pokud o žádný další stream nechcete přijít, tak tam radši ten follow dejte. No nic, už to fakt nebudu lidi zdržovat. Dneska tady máme reálně unboxing této krabice a v této krabici se nachází můj novej volant k Xboxu a zároveň k počítači, protože ne že ne, ale já jsem v nějakých videjkách a zároveň i v nějakých streamech říkal, že bych jako ocenil, kdybych měl novej volant. Tak nějak jsem koukal po různých e-shopech, no a nakonec jsem si jeden volant vybral a no prostě neodhodlal jsem a koupil jsem si ho. Toto videjko není žádná sponzorová reklama, tohoto reálně jsem si fakt na fera všechno koupil za svoje peníze, tak se jdeme to už konečně vrhnout. Pomalu jistě prostě samozřejmě jako vždycky musím otevřít tuhletu svrchní krabici a co tak jako reálně vím, tak v tomhle tom se prej ještě nachází další krabice, takže no dneska tady budu zahalený krabicema od hora až po patu. OK, takže první krabice je teda otevřená a teda nečekal jsem, že v tom bude úplně stejně velká krabice, to fakt jako. Tak, pořádně to vytáhnu a je to tady. Počkej, já to mám ale v obráceně, bože můj. Takhle je to správně lidi, tohle je můj novej volant k Xboxu a ke kompu. Jakož momentálně před nedávnem vyšla Forza Motorsport, tak jsem to tam říkal na streamech i ve videjku, že bych si strašně moc rád zahrál právě Forzu s volantem. A vůbec celkově i k Eurotrackům si myslím, že je jako ideální, když mám i já, i Makina svůj vlastní volant, takže samozřejmě konečně můžeme jezdit oba dva ve svém volantu. Nebo se svým volantem, řekl jsem to blbě. Vybral jsem si Logitech G923, což je momentálně asi jako nejnovější typ volantů od Logitechu, co jsem tak koukal. Nebo nevím, jestli tam samozřejmě jsou ještě nějaký jako novější volanty, ale já jsem hlavně hledal volant k Xboxu. Protože co mě přijde trošičku jako stupidní je to, že vlastně když máte nějaký daný volant, tak většinou ten volant je přizpůsobený na jednu tu danou konzoli a na počítač. Což já jsem doposavať měl momentálně volant, který byl přizpůsobený jenom k PSku a k počítači. No a jako jsem si chtěl zahrát tu Forzu, tak samozřejmě můžu si zahrát Forzu na počítači na tom volantu, ale na tom Xboxu to vypadá líp, tak jsem si to chtěl zahrát radši na tom Xboxu. My se dneska podíváme na to ten volant, mrkneme se na to, jak kompletně celý vypadá, jak se drží, jak prostě ty materiály, jaký prostě bude, chápem se. A zároveň si dáme lidi ještě samozřejmě testovací okénko tohohle volantu právě na Forze. Chci si to hrozně moc zkusit, jaká tam bude právě ta zpětná odezva toho volantu. Protože co jsem tak slyšel, tak ten volant má sám o sobě nějakou i haptickou odezvu a prostě má daleko lepší prostě feel z toho, jak řídíte. Na což já se strašně těším. Pojďme teda otevřít tuhletu krabici. Já jsem fakt jako mega natěšený, jak ten volant sám o sobě prostě bude jako zpracovaný. Protože pro porovnání, já jsem měl momentálně ten můj druhý volant, který jako já mám, tak ten je Thrustmaster T150. Ten volant je sám o sobě dobrý, ale je takový trošičku jako z levnějších materiálů, takže nedává mi takový ten feel, že opravdu držím jako v ruce reálný volant. Takže jsem fakt zvědavý, jak to bude uspůsobený právě tady u toho Logitechu. Já jsem sám o sobě vždycky jako i si říkal, že bych někdy si chtěl pořídit prostě volant od Logitechu. Měl jsem vždycky chuť si koupit G29, pokud si pamatuju ten název. Nebo prostě jiný typ
řekneme si to takhle, jo, prostě jiný typ volantu. Nicméně, už jsem tady vyndal nějaký věci. Mám tady samozřejmě nějakou kabeláž, což je prostě klasický napájení, to asi vám jako reálně ani ukazovat nemusím, myslím si, že to vlastně nikoho reálně nezajímá. Pak je tady krabice nějaká, jenom nějaká výplň. Mám tady samozřejmě samolepku od Logitechu, takže super. Mám tady samozřejmě reklamu na nějaký playseat, ve kterém si samozřejmě můžete zajezdit a mít to ještě lepší požitek. No jo, ale teď už tady máme samozřejmě dvě dané věci, které musím vyndat postupně, protože obě dvě věci jsou extrémně velký. Máme tady samozřejmě samotný volant a pak tady máme i pedály, takže já to pomalu vyndám. OK, mám to tady teda konečně venku, oboje jsem teda krásně vyndal a teda přiznám se, obě dvě věci jsou oproti tomu volantu, který jsem měl předtím, extrémně těžký. Nebo ne, že těžký, jsou fakt jako bytelný jak sviň. Za prvé, na začátek teda volant, já teda na něj teďko tady koukám a teda už jenom se musím ze začátku přiznat, že je jako fakt hodně bytelný. Fakt jako, oproti tomu, co jsem měl předtím, je to úplně něco jinýho. Přijde mi, že je opravdu dělaný opravdu ze solidních materiálů, moc tam možná moc ani jako reálně vidět není, jakoby, protože tam on je sám o sobě celý černý, ale vidím na něm, že je opravdu třeba tady z kovu, jo, má fakt jako nerezová ocel, mně přijde, že tam jako je. Samozřejmě víceméně je to jako samozřejmě z plastu, ale jako bytelný to je teda jak sviň. Co se týče pedálu, tak mě extrémně zaráží teda to, nebo zaráží, jsem úplně z toho jako celá nadšenej, že pedály jsou, kámo, z nerezový ocel. Ty kráso, no tak to si... Tak to si děláš srandu, no dobře. Brzda je extrémně tuhá, nebo alespoň teda jako pro mě, jako, kámo, tohle bude hodně zajímavý, fakt jako když budu potom rychle dupat na brzdu, no tak to bude hodně zajímavý, to si zlomím nohu. No a samozřejmě tady máme i řadící pedál, což já jsem teda u toho Thrustmasteru neměl, já jsem tam měl jenom samozřejmě klasicky dva pedály. Vlastně k této spojce vy si dokonce můžete ještě připlatit snad za tisícovku, že si můžete koupit vlastně řadící tu páku. No, já jsem si to už nepřiplatil, jsem si říkal, že mi to přijde celkem zbytečný, já mám celkem ve hrách rád právě tu automatickou převodovku. Sorry, stačí mi řadit v reálii. Tě nemusím řadit ještě jako ve hře. Ale teda musím se přiznat, že jsem extrémně překvapený teda z toho zpracování, sám o sobě teda, co se mě třeba nelíbí na jiných pedálech, právě u toho Thrustmasteru, je třeba to, že když někam ty pedály dáte, trošku na ně zatlačíte, tak ty pedály sami o sobě odjedou. Ale jak koukám, tak když ty kráso, wow, tak tyhle ty pedály jsou extrémně pevný. Vypadá to, že tyhle ty pedály kam položíte, tak tam i zůstanou. To se mi fakt jako hodně líbí. Jsem se na to fakt strašně zvědavý. No, to uvidíme samozřejmě při testu, který za chviličku uvidíte. Vrátím se ale ještě samozřejmě k volantu, jak již ho tady momentálně vidím. Tak, co jsem si jakoby přečetl ze začátku, což co mě i vlastně jako tak nějak jakoby přemluvilo taky, je i to, že vlastně ten volant má na sobě kůži, nebo koženku, má to spíše koženka, která je tam ručně přitkaná, nebo rozumíme si, prostě máte kolem celého volantu malně koženku, takže je to daleko lepší pocit tam mít něco takového, než prostě klasicky jenom plast. To se mi fakt jako extrémně líbí právě tady u tohohle zpracování, ale teda kámo, jako bez legrace, ten volant je fakt luxusně zpracovaný, já jsem fakt jako v nebi. No taky ještě, aby ne za tu cenu, kámo. Ještě ale nech se vrhneme do nějakého toho testu ve Forze, tak si samozřejmě můžeme říct ještě nějaký informace přímo o tom daném volantu s pedálama. Volant disponuje otáčením volantu až do 900 stupňů, což je celkem taková ta v dnešní době taková ta klasika, taková ta normální věc. U spoustu volantů najdete právě 900 stupňů, ale co je nejvíc důležitýho asi tady na tom volantu je, že ten volant disponuje úplně z Brusu novou funkcí, která se přejmenuje True Force. Tato funkce je vlastně o tom, že ten volant disponuje tím, že vám vlastně dává ještě lepší zpětnou odezvu právě při tom, jak řídíte, než u klasického force feedbacku, pokud mi rozumíte. Já jsem na to strašně zvědavý, jaký to bude, jako já jsem to ještě sám nevozkoušel, ale
Těším se na to. Zároveň ten volant s těma pedálama prej disponuje dvojitou spojkou, což třeba nevím jako reálně, co třeba jako je, to se asi tak nějak jako dozvím v průběhu toho, až to budu testovat. A zároveň prej ten volant disponuje dvěma motorama tady v téhletý jeho malý kapotě. Což prej díky těm dvěma motorům prej ucejtím jakýkoliv smyk, jakýkoliv námrazu a podobně takovýhle věci, na což se hrozně těším. A to je právě ta taková ta zpětná odezva právě od toho True Forceu, bych asi řekl. Ještě jednu kravinku bych rád zmínil, tady na tohletom volantu, co mi přijde celkem jako vtipný, tak je to, že tady v tomhletom místě, tady u tohohle volantu, tak tam se vám nově ukazujou pomocí ledek stupně otáček. Reálně prostě otáčkoměr máte tady takhle nahoře, takže když vy v podstatě pojedete, tak stačí, když budete třeba jen i chvilkama mrkat právě na volant a už prostě uvidíte, že už byste asi měli přeřadit. Nevím, tohleto zpracování mi přijde celkem jako hrozně zajímavý, že tam máte jako nový takhle ty ledky na tohleto takovýhle indikátory, takže je to celkem zajímavý. No nic, já si myslím, že jsme si o tom volantu řekli asi jako docela dost, že už jako mě nějak cca nic jako moc extra nenapadá, co bych vlastně o tom volantu řekl. A jsem celkem docela dost ready na to vyzkoušet právě ten volant v praxi. Jsem strašně zvědavý, jaký to bude, jaká bude ta True Force zpětná odezva a celkově. Jsem na to fakt zvědavej, jdem na to. Momentálně se už konečně teda nacházím ve Forze, kde momentálně mám teda krásně připravený volant na nějakou jakoukoliv jízdu. Já bych zkusil nějaký random závod, který v podstatě si tady budeme moci nějak vybrat. Zkusím nějakou náhodnou mapu, kterou jsem třeba už někdy v minulosti jel. A já si hlavně chci zkusit prostě, jaký je ten feel právě z toho volantu, jak se mi s tím krásně bude jezdit, nebo nebude se mi krásně jezdit, no chápem se. Pedály mám dole samozřejmě připravený přímo pod sebou, takže uvidíme, jaký to bude. Ale teda už rovnou musím hned takhle na začátek říct, že ta brzda je fakt jako hodně tuhá, ale na jednu stranu je to lepší, než kdyby byla úplně volná. Hodil jsem si tam WeatherTech, což je zajímavá mapa a mně se docela dost jako líbila, když jsem ji naposledy teďko jel na streamu. No a jdem se do toho rovnou vrhnout. Hodil jsem si tam i samozřejmě krátkej okruh a já jsem na to mega natěšenej. Takže lidi, jdem na to, jdem vyzkoušet tenhle ten volant. Hodil jsem si zahájit závod, tak doufám, že už mi to teda konečně pustí do hry, protože já jsem si tady ještě teda nastavoval samozřejmě obtížnost, dal jsem tam klasickou obtížnost, kterou jsem měl samozřejmě i na ovladači. Takže uvidíme, jaký to bude. Let's go, jdem se o toho teda vrhnout, kámo. Jako, wow, kámo, ta odezva těch pedálů. Hej, zatím teda celkem spokojenost, jenom na tom začátku, kámo. Jenom na začátku teda velmi dobré. OK, pomalu, kámo. Pomalu, nikam nespěchá. Ty krása, OK, tak dobře, musím se přiznat, ta brzda je sice tuší, ale hned jakmile se jí dotknete, tak ty krása, tak to, no tak ta odezva je teda extrémní, kámo. Já nejsem moc extra zvyklý na to, že bych jezdil nějaký podobný, kam, ojojojoj. Tak jo, první věc, ne že ne, ale volant se mi momentálně vysmeknul z toho stolu, takže já jsem to musel tady nějak trošičku poupravit a musel jsem si ho trošičku víc nějak jako tady naštelovat, tak doufám, že mi teďko už samozřejmě nesletí stolu, takže se to bude v pohodě a jdem se to vrhnout dál, jo, hlavně já teda, jak jsem chtěl říct, já nejsem moc zvyklý teda na to, abych hrál na volantu nějaký takovýhle simulátorový hry, spíš maximálně, co jsem tak jako vždycky hrál teda na volantu, tak byly maximálně ty ETSka, takže OK, jdem pokračovat dál, já jsem na tom mega zvědavej, jestli vůbec dokážu dojet tenhle ten kámo závod do konce, protože jestli ne, tak to bude hodně špatný. Pojďme se ale do toho rovnou vrhnout, jdeme dál, tady budu už bohužel musel se teda, budu muset brzdit, kámo, jo, že by si začal brzdit, ne kámo, já fakt jako zatím jako nebrzdím, jo, jak je to hodně tuhý, tak hrozně jako ještě úplně totálně zapomínám prostě brzdit, jo, je to celkem docela jako vtipný, ale teda zatím mám teda z volantu velmi dobrý pocit, kámo, dej to zpátky, fakt reálně cítíte jakoukoliv prostě odezvu, nebo prostě cokoliv prostě se na té trati stane, tak vy cítíte úplně totálně všechno, kámo, já začnu brzdit a ten volant se vám úplně totálně začíná vzpouzet, řeknu to takhle blbě, prostě úplně totálně se začne tady točit jak magor a až se prostě reálně divím, jako co se sakra jako děje, jo, fakt reálně čumím a musím říct, že se mi celkem tenhle ten feel z tohohle hraní jako reálně líbí, jakože je to úplně totálně něco jiného, než když jsem to hrál v podstatě jenom na blbým ovladači, když to tak blbě jako řeknu, jo, jako docela čumím, docela reálně čumím, nicméně, pojďme pokračovat dál.
já jdu moment. Pauzičku. Ne, kámo, takhle ne. Ale dobrý, hele, dostal jsem se trošičku dál. Jsem momentálně teď na 10. místě, ani nevím, na jakém místě jsem momentálně teda začínal. Ale mám takový blbej dojem, že jsem asi začínal teda na posledním. No to je jedno. Jsem už na 10. místě, zkusím se dostat ještě dál. Spíš si myslím, že se už moc jako nikam nedostanu, jo, protože já jsem spíš chtěl jako testovat jako volant, ale teďko už to beru jako trošičku víc seriózněji, že bych chtěl spíš se jako dostat trošičku někam dál. Už jsem na 9. Pojď sem, kámo, pojď sem. Tohle teďko já kámo vemu, nazdar. No, neměl jsem zpomalovat. Pojď. Dobrý. Jinak, pokud se ptáte lidi, jestli budu zkoušet třeba i tu převodovku, tak ne, převodovku. Ne! Kámo, ne, sakra, jdi to zpátky. Převodovku zkoušet nebudu, přece jenom nemám tady řadící páku, takže převodovku nemám jako jak vyzkoušet. Maximálně jsem si mohl dát vlastně řadící páku právě na tyhle ty zadní klipy, jo, nebo já nevím, jak se tomu jakoby říká, že tady máte vzadu takový dvě páčky, které vám můžete když tak samozřejmě řadit, ale to jsem si opravdu jako nenastavoval, takže jo, tohleto používat momentálně jako nebudu. Haha, kámo, už jsem pěkně osmej, let's go, jedem dál, jo? Pojď, musíme se dostat samozřejmě dál, musíme se dostat ještě na lepší místo. Momentálně teda mám docela dobrý čas, jsem koukal, že je, počkej. Zpomal, ano, tudy, krásně. Fakt jako ta odezva toho volantu je fakt jako hodně dobrá. Reálně ty dva motory jsou fakt jako v tom hodně dobře cítit. Já jsem celkem docela dost jako překvapený, kurňa, jdi to zpátky. Tak jdem teda zase znova, hodíme si tady tu krásnou zatáčku teda znova. Počkej, zpomal, tak v pohodě, pojď, teď to zrychli. Dobrý. Tak ještě to zpomal. Pomalu, tak tudy. A teď to tam túruj, kámo, túruj to tam pořádně. Mám nohu na pedálu úplně totálně až dole, tak, teďko zpomal. Hezky zatáčku, ano, ještě bych ho mohl předjet, abych byl aspoň 7, ale to si myslím, že už se asi rádně nestane, no, ani ten slipstream mi už momentálně teďko jako nepomůže, ale teda fakt čumím, odezva volantu je velmi dobrá, nicméně mám tady ještě 3. kolo, já jsem si myslel, že mám teda 2 kola, ale dobrý, hezky zpomal, tak, jedem, teda fakt cítím jakýkoliv pohyb auta, je to až šílený, protože já jsem někdy jako v nějakých extra velkých otáčkách nebo tak nějaký velký extra rychlosti prostě na dálnici extra nejezdil, já jako nejsem magor za volantem, opravdu jako ne. Já když někam jako jedu, tak jedu prostě opět normálně v pohodě. Ale tohle to je fakt jako hodně dobrý feel, jo. Čumím na to. S tím autem už mám momentálně teďko 6. úroveň, co se mi celkem začíná jako zamlouvat, zpomal, tak. Zatoč to, ano, tudy, ano, dobrý. A jedem dál, pohodě, teď se hodím teda brzdičku, dobrý. Hele, teďko se přiznám, jdu to zpátky. Přiznám se, že teda, když jsem teďko párkrát jako už použil tu brzdu, tak jsem si už ani jako nějak jako nespomněl na to, že ta brzda je tolik tuhá, ty krásu, tak to mi hodilo pěkný teda té hodiny. Což mě právě celkem jakože překvapuje, protože já jsem si totiž myslel, že ta brzda bude opravdu jako hodně tuhá, ale jako je tuhá, ale už mi nepřijde, že tolik, což je docela na jednu stranu docela jako překvapení pro mě. Já jsem celkem jako spokojený s tím, že se mi to jako takhle začíná zamlouvat. Hele, pojď, no dobrý, tak tady ty dva už teda nepředjedu, ale let's go, kámo. Já jsem s volantem docela jako hodně teda jako spokojený. Počkej, toho bych ještě mohl předjet. Ne. Kámo, fakt těsně. Hrozná škoda. Já si myslím, že pro tohle ten test, tohle ten jeden závod krásně stačil. Musím se přiznat, že se mi opravdu jako líbí ten volant, jako řídí se s ním opravdu jako náramně dobře a hrozně se těším, až ho vyzkouším na Eurotrackách, až budeme mít třeba s makinou nějaký stream, což by the way, dneska, kdy tohoto videjko dělám, tak zrovna dneska stream budeme mít, takže dost se na to těším. OK, tohle je lidi všechno z tohle videjka. Já doufám, že se vám tohle ten unboxing trošičku amatérský, protože no, je to moje poprvé s nějakým volantem. Tak pokud se vám tohle unboxing líbil, tak budu moc rád, když hodíte like. Doufám, že i třeba některý z vás jsem vlastně přesvědčil třeba k této koupi tady tohle volantu, protože reálně musím říct, že vypadá fakt jako hodně dobře. Ovládá se taky hodně dobře, jenom teda ta brzda je teda fakt jako trošičku tuší. My se uvidíme zase někdy příště u dalšího videjka a zatím čus.